Ekologie, to je slovo dnešní doby. Pořád o tom slyšíte v novinách, rádích i internetu. Ale fakt je to tak důležité? Dobrý den, mé jméno je Sebastian Osadník a vítám vás u dnešního zaměření na téma ekologie, které se stává stále významnějším aspektem ve světě dnešní doby. S každým uplynulým rokem je stále zřejmější, že změna klimatu, ztráta biodiverzity a znečištění životního prostředí jsou skutečnými výzvami, se kterými se musíme vypořádat. Extrémní povětrnostní jevy, jako jsou záplavy, sucho a bouře, se stávají častějšími a intenzivnějšími, což vyžaduje naše aktivní úsilí. Nicméně máme možnost přijmout opatření. Udržitelný životní styl, ochrana přírody a obnova ekosystémů jsou klíčové prvky budoucnosti. Snížení emisí skleníkových plynů, podpora obnovitelných zdrojů energie a udržitelné zemědělství mohou pomoct omezit dopady změny klimatu. Každý z nás může hrát svou roli v ochraně naší planety. Malé změny ve svém každodenním chování, jako je recyklace, úspora energie a podpora udržitelných produktů, mohou mít velký vliv. Základní škola Ilji Hurníka v Opavě se rozhodla věnovat celý týden tomuto tématu, aby poskytla dětem příležitost lépe pochopit ekologické problémy současnosti a naučit je, jak s nimi účinně pracovat. Naše škola se rozhodla i upcyklovat, což znamená využití kreativity a recyklace materiálů k vytváření nových užitečných předmětů nebo dekorací. V kuchyni právě připravujeme mýdlo. Postup je následující, kdy nejdříve nakrájíme kousky mýdla asi přibližně 3x3 cm. Mezitím si připravíme nějaké vůně, které pak do toho mýdla následně přimícháme. Nachystáme si formičku, do kterých budeme i mýdlo nalévat. Pak nás čeká asi nejtěžší věc, kdy budeme v hrnci ty kousky mýdla vařit, ale ne vařit tak, aby to začalo bublat, ale aby z toho vznikla taková hustá mýdlová hmota v podobě něco, jako když se vaří mléko. Pak do roztopené hmoty nakapeme několik kapek vonného oleje a přidáme nějaké další ingredience a zamícháme. Takto připravenou mýdlovou hmotu dáme nebo nalejeme do forem a dáme asi 30 minut stuhnout. Během této půlhodinové doby si každý vyrobí vlastní etiketu s vlastním logem, nápisem. A co se dělo v dalších třídách? Pojďme si to ukázat.